Další třísetová prohra, ta dnešní už nám definitivně zavřela přímý postup do čtvrtfinále playoff. Jak zápas hodnotí Matyáš Toman? No, tak soupeř měl určitě skvělou obranu na síti, protože jsou vysocí a hodně skáčou. A myslím, že z naší strany trošičku nechodil servis, protože na tréninku prostě podáváme líp a musíme to prodat v zápase, což dneska úplně nevyšlo. Dále byl prostě soupeř celkově lepší, jistější v horších situacích. Dokázali si lépe poradit s těžšími balóny a to určitě byl velký rozdíl. Mates, ale začali jsme dobře, vedli jsme tam 4-0, tuším, že i v tom třetím setu vlastně bylo to střídavě, jsme i vedli relativně vyrovnaný vždycky ty začátky těch setů. Proč ale vždycky byla odolka v koncovce lepší? Tak bylo to určitě o našich chybách, protože odolka si dokázala v těch těžkých momentech prostě pomoct. Neudělali takovou zásadní chybu, jakou my. A v tom byl ten hlavní rozdíl, podle mě. A ten nový univerzál Felipe Mariano, jak ty se s ním zatím sehrál? Jo, tak on má trošičku specifický styl hry, potřebuje to hodně rychle a hodně vysoko. Ale za těch pár týdnů, co tady je, tak bych řekl, že to je lepší. A podle mě se ještě časem sehráme lépe. Máte s dnešní naší prohrou a výhrou Ústí jsme spadli až na 8. místo. S největší pravděpodobností to vypadá na Liberec v předkole. Určitě dost silný soupeř. Tak určitě to je silný soupeř, mají spoustu zkušených hráčů a ten kádr vypadá silně. To, že se jim nedaří v průběhu sezóny, to mě docela překvapilo. Ale nám nezbývá nic jiného, než se s tím porovat a zkusit ubojovat toto předkolo, co nás čeká. No, tak myslím si, že se ukázala jednoznačně převaha Vejškova a skokanská převaha Odolky, kde my jsme vůbec nedokázali odbránit. A myslím si, že jsme docela dobře stoupili do zápasu, kde jsme měli jeden blok a tři jesa od Hrazdíry, ale potom se naši kuloví hráči nedokázali prosadit, vyjma Drahoňovského, který pak tu hru trošičku oživil společně s Vukáčkem a Tomanem. Ondro, už jsem se o tom bavil právě s Matyášem. Ústí nás dneska přeskočilo. S největší pravděpodobností budeme hrát předkolo s Libercem. Jak ty vidíš tohoto soupeře? Vlastně hned ten příští týden může asi trošku napovědět. No tak samozřejmě Dukla se nachází na místě tabulky, kde asi by neměla být, ale pro nás v této fázi je to pořád silný soupeř. My se teďka trošku hledáme, nedaří se nám určitě tak, jak bychom chtěli, ale budeme bojovat a doufám, že domácím prostředí předvedeme lepší výkon. Ondro, díky za rozhovor. Taky děkuji.